OK, klasicky, jakmile dáš odběr a like, dostaneš legendu, to doufám, že všichni chápeme. Holka modro oka nesedávej u potoka, holka modro oka nesedávej tam. Už to znova. Internet. Já si fakt připadám, jak kdybych byl naschvál energický v tomhle videu. A na mě prostě ta montáž nabíjí pozitivní energii, prostě mě to fakt baví sledovat tyhle ty věci. Tak tohle sto je MVP jak svině. Tohle sto byl sakra dobrý move. No, tohle je fakt. Tohle video se jmenuje 600 IQ a tohle je reálně 600 IQ. Tak schválně. Ježíš, to je Yoda. To je kus blbečka. Pokud najdu ovci, video končí. Takže doufejme, že si zahrajeme nějaký kvalitní Minecraft let's play, protože to je sakra to, co od téhle série samozřejmě očekávám. Co jiný oby, jako co si. To si děláš. Dělám běh, dělám věci, co jsou fresh, radši běž, já mám všechno, co ty chceš. Vím, že máte v té hře možnost hrát za normálně Luigiho a potom sám ze sebe ten Luigi vycucne svýho želatinového dvojníka. Úplně normálně se lidi smějou, jahu. Máme štěstí, že jsme sem dostali pozvánku, hihi. Jsi Michael Jackson nebo co? Mariův, Luigiho a Peachin. Jo, by the way, prosím vás, děcka, nesmějte se, to není nadávka, to je jméno té princezny, jo, ona se jmenuje Broskvička. A nevím, proč to říkám, jak pro pětiletý špunty. Wow, to jsou pranky, to mi nedělej, kámo, ještě dostanu mrtvici. No, a robot. A já nemám kam utíct, protože nemůžu, co? Nemůžu do keříku! Sice jsme prohráli, ale nebyl jsem v keříku. Showdown, jo. Jdu dolů. Ne! Než se budete ptát, proč mám na hlavě čepici, tak to není nijak jako, že bych si vole ostříhal vlasy nebo tak, jo. Vlasy mám v pohodě, ale čekuj to. Sniper, ty vole, debilní. Od začátku středního roku jsem měl 4x chřipku. Budu se fakt snažit, jak to jenom půjde. Nice. Jo, by the way, sedím na zemi. Třeba si sedněte na zem, to je taky možnost, ale to dělej gejové. Jinak bych nebyl schopný natáčet s tímhle pozadím. To je kartička se mnou! Cože, tak to je hustý, to je hodně hustý. Kámo, Handys EX, mám 200 hápek, můj psychický útok je upřímnost, ublíží všem divákům mladším 12 let. To je hodně real. Nezdílejte svoje osobní údaje s nikým, jo. Ani se mnou, mohl bych být kámo nějaký úchyl a mohl bych chtějit já nevím co všechno. Keď najdem originální content, video skončí. Jakoby úplně nechci dělat třeba 8-hodinový video, víš co? Já jdu asi pryč, to mi nestojí za to tata. Já vím, že tady seš. To se spojebal. Buzeranti týmerský! Bibiny týmerský, fakt hrozný to. Lego Han Solo, to jsou nerozbalený brickheadi. Lego Leia a Lego Iron Man? To mi neposlal nikdo z vás, že ne? Jo, dobrý. Tohle co jsem si objednával, to jsem si já objednal tohle Lego, nevím vůbec proč to je v tomhle balíčku. Tak, co pak máme? Fuj! Ty zmrde. Zas mi někdo poslal plastovýho pavouka. Tohle je ale mega nice. To je mega hustý. Sice mám teda růžový vlasy. Tady je random návod na bezdrátový sluchátka, WTF. To asi úplně nebude pro mě, zase jsem někomu zčořil firemní poštu. Sorry. Handys je boss, choose Handys, boss, pozdrav. Do videa, Pepa. Máš tam Pokémony a úkol pro lidi, dej odběr a like a zvoneček a follow na Instagram a sleduju tě už od 3 roku. Jsem extrémně zmatený. Tady je srdíčko, tam je napsaný H jako Handys. Nebo jako hovno. Ten kokpit je udělaný fakt suprově. Tady není nic ostrý, tady není nic, co by vyřvávalo, že jo, vole, jsem ostrý. Měsícovec, nebo jak se jmenuje? Měsíčník, ne měsícovec. Tak jo, jedeme dál, one man show pokračuje. To je hra nebo nějaký dokument v televizi? Pokud si uberu srdíčka, video končí. Co ty, věříš mě v týhle stíče? Dobře, nevěříš mi, dobře, já vím, že to pokazím! A hele, jeský, ty brďo, to je docela jau. To si děláš prd.
proč to děláš, kámo? Miluju tenhle ten edit, naprosto geniální. Ty vole. Ty vole. Když dům potřebuje změnu, v XXI se ženu, věšák, tulkaš, vodník, židli, koupím rychle a už bydlím.